Za prvé, dovolte mi se vás zeptat, co je nejdůležitější věcí ve vašem životě? Zajímáte se o své vlastní zdraví? Máte kolem sebe lidi, kteří by mohli mít zdravotní problémy? Jste spokojeni s tím, kde jste dnes, nebo chcete víc? Chcete najít něco, co můžete dělat a co vám dává smysl, vášeň a význam? Všichni se chceme cítit dobře, zůstat fit a být zdraví. Zároveň po celém světě roste počet problémů v souvislosti se zdravím. A věříme, že je čas se ptát proč. Před více než 2000 lety starověký řecký lékař Hippokrates vytvořil tuto frázi. Nechť je jídlo tvým lékem a lék tvým jídlem. Ale je to dnes vůbec možné? Bylo to na dosah v dobách, kdy jsme všichni jedli jídlo pocházející z přírody, plné živin, vitamínů, minerálů, zdravých tuků a dokonalá rovnováha mezi našimi esenciálními mastnými kyselinami omega-6 a omega-3. Dnes jíme uměle vytvořené potraviny, ultraspracované s nízkým obsahem klíčových živin a plné prázdných kalorií. Jídlo neobsahuje dostatek zdravých tuků a je zde jasná nerovnováha mezi omega-6 a omega-3. To jsou mastné kyseliny, které naše tělo nedokáže samo vytvořit a proto jsou tak důležitou součástí naší stravy. Zde vidíte, jak se tato esenciální rovnováha omega-6 ku omega-3 v našich tělech vyvíjela v průběhu let. Pokud se podíváme zpět do doby, kdy se formovala naše DNA, zřídka jsme jedli dokonalou stravu. Zdroje potravy, ke kterým jsme měli přístup, vytvářely ideální rovnováhu 1:1 mezi těmito dvěma esenciálními mastnými kyselinami. Dnes věda stanovila, že poměr 3:1 je to, o co bychom se měli všichni snažit. A to bylo možné dosáhnout až do 60. let, ale nyní jsme překročili bod zlomu. Dnes je průměrný evropský poměr 15:1. Ale na mnoha místech po celém světě hlásí ohromující nerovnováhu 25:1. Jaké jsou tedy důsledky této nerovnováhy mezi omega-6 a omega-3 v naší stravě? Ve skutečnosti jsou značné. Tyto esenciální mastné kyseliny jsou pro naše tělo životně důležitými zdroji energie. Jsou stavebními kameny, které udržují buněčné membrány tekuté a pružné. Bez nich se naše buňky stávají tvrdými a tuhými a v důsledku toho nemohou být živiny z naší stravy správně vstřebávány. Zdravý buněk je zdraví člověka. Potřebujeme zdravé buňky, aby náš mozek, srdce a kůže správně fungovaly. Takto poměr omega-6 ku omega-3 ovlivňuje buňky v našem těle. Je jasné, že funkce buněk je snížena. Nerovnováha esenciálních mastných kyselin vytvořila toxické prostředí, což má za následek tvrdé a tuhé buněčné membrány. Živiny z potravy se vstřebávají pomalu a odpadní produkty je obtížné vyloučit. Pro dosažení zdravých buněčných membrán potřebujeme poměr 3:1. Když obnovíme tuto základní rovnováhu v našem těle, vrátíme buňky do normální funkce, což vede k měkkým a pružným buněčným membránám. Je to jako detoxikace našich membrán. Je vaše tělo tam, kde ho chcete mít? Nebo jste v nebezpečné zóně? To je opravdu palčivá otázka a upřímně řečeno, jak byste to mohli vědět? Většina lidí dnes nemá tušení, zda jsou v rozmezí 3:1 nebo blíže průměru 15:1. Možná si myslíte, že jíte dostatek ryb, abyste udrželi své omega-3 pod kontrolou. Vaše strava může obsahovat všechny antioxidanty, které potřebujete, a možná jsou vaše hladiny vitamínu D přesně tam, kde by měly být. Většinu tohoto vitamínu získáváme ze slunce, ale protože trávíme hodně času uvnitř, obvykle to nestačí. Dnes má více než miliarda lidí nedostatek vitamínu D a většina o tom ani neví. Pokud jde o naši základní rovnováhu omega-6 k omega-3, většina z nás má ještě méně informací. To je geniální aspekt zinzina. Nemusíte tápat ve tmě a přemýšlet o svém zdravotním stavu. Stačí jednoduché píchnutí do prstu a budete mít odpověď. Chtěli byste znát svůj osobní poměr omega-6 k omega-3? Zveme vás k absolvování našeho testu, abyste to zjistili. Je to zcela bez rizika. Pokud dosáhnete dokonalého skóre 3:1, budeme první, kdo vám zatleská a vrátí vám peníze. Pokud vaše výsledky ukazují, že jste v nebezpečné zóně, můžete mít odpověď na to, proč se po cvičení nezotavujete tak rychle, nebo proč máte bolesti, které jste dříve neměli. Vyvážený poměr omega-6 k omega-3 je skutečně jádrem našeho zdraví. A Zinzino chce být součástí řešení. Nejenže vás vybavíme fakty, ale pomůžeme vám přivést vaše tělo a vaše zdraví zpět do rovnováhy.
Všechny naše testy jsou ověřeny třetí stranou společností Vitas Analytical Services v Oslu, v Norsku, světovým lídrem v testování ze suché kapky krve. No, každý test je analyzován v přísné důvěrnosti v jejich smluvní chemické laboratoři s certifikací GMP. Jsme sice největším klientem, ale jsme ve společnosti významných nemocnic a renomovaných univerzit po celém světě, které tyto služby také pravidelně využívají. Dnes jsme globálním lídrem na trhu. Na základě naší databáze více než 1 milionu testů mastných kyselin ze suché kapky krve, o tom není pochyb. Žijeme ve světě, který je mimo rovnováhu. 95% lidí, kteří se účastní našich testů v Evropě, neuspěje. 98% lidí v Austrálii. Ve USA je to až 99%. Pokud se podíváte na celosvětový průměr, šokujících 97% světové populace má nevyvážený poměr omega-6 ku omega-3. Poskytneme vám osobní výsledky testů, které odhalí váš vlastní poměr omega-6 k omega-3. A vždy vás povzbuzujeme, abyste sledovali svůj pokrok. Proveďte test předtím, než začnete s našimi doplňky a poté každé 4 měsíce, abyste sledovali svůj stav. To vám poskytne písemný důkaz, že produkty plní svou funkci a klid v duši, že jste na cestě k lepšímu zdraví. Toto je příklad zákazníka Zinzina, který začínal s poměrem 10,4:1. V té době užíval mnoho dalších doplňků omega-3, ale přesto v testu neuspěl. Proč? No, k tomu se dostaneme za chvíli. Proč lidé, kteří jedí hodně tučných ryb nebo pravidelně užívají omega-3 doplňky, mají stále nevyvážený poměr mastných kyselin? Začněme s dobrou zprávou. Můžeme zlepšit vaše výsledky a vrátit vás do rovnováhy za pouhých 120 dní. To vyřeší všechny zdravotní problémy způsobené nevyváženým poměrem mastných kyselin. Nabídneme vám také přizpůsobená doporučení, jak zůstat v rovnováze. Naše vědecká rada je mozkem naší strategie výživy založené na testech. Pečlivě vybraná skupina uznávaných odborníků, kteří jsou dnes jedněmi z nejbystřejších mozků v tomto oboru, vyvinuli naši špičkovou řadu farmakonutraceutických produktů. Dr. Paul Clayton je šéfem vědecké rady a osobou stojící za většinou našich produktů. Ola Eide je vynálezcem konceptu balančního oleje a zakladatelem naší průlomové synergické formule. Dr. Angela Rizzo je vědkyně, která provedla průkopnickou práci při vývoji našeho balance testu. Dr. Abraham se připojil k týmu se svou pevnou odborností jako vysoce uznávaný lékař v Asii. Náš balance oil není rybí olej. Je to vlastně olejnatá ryba v tekuté formě. Vše je o polyfenolech. Bez těchto extrémně silných antioxidantů, které udržují rybí olej čerstvý a oxidační stres na uzdě, jsou živiny ztraceny. V důsledku toho běžný doplněk omega-3 v těle moc nepomůže. Abychom ochránili jeho přirozené zdravotní přínosy, vytvořili jsme synergickou formuli, která se liší od jakéhokoliv jiného produktu omega-3 na trhu. Čistý, vysoce kvalitní rybí olej a prémiový extrapanenský olivový olej plný polyfenolů. To je skutečný průlom v průmyslu omega-3. Naše Balance Oil Plus je osvěžující spíš než rybí, obrazně řečeno. Přidáním olivového oleje zpomalíme oxidaci a optimalizujeme vstřebávání živin. Ale ne každý olivový olej je vhodný. Polyfenoly z oliv sklizených před zralostí jsou dokonalým doplňkem k mořským omega-3. Udržují je silné a účinné, aby prošly celým trávicím traktem, aniž by se zkazily. Vše je prokázáno v této studii Syntev, provedené v srpnu roku 2010. Naše charakteristická řada Balance Oil Plus je skutečně další generací rybího oleje. Jedinečná synergická formule, která vám pomůže vyvážit tělo zevnitř. A jsou tu ingredience, které jsou všechny přírodního původu. Čistý rybí olej s esenciálními omega-3, EPA, DHA a DPA. Silné polyfenoly z oliv sklizených před zralostí, vitamin E a špetka vitamínu D3. Chceme se ujistit, že máte dostatek vitamínu slunečního svitu, který je pro nás žijící na severní polokouli těžko dostupný. Naše Balance Oil Plus je k dispozici v různých přírodních příchutích s doporučeným dávkováním podle hmotnosti a věku. Pamatujte, že produkty jsou specifické pro jednotlivé trhy a dostupnost se může lišit v závislosti na tom, kde se nacházíte. Naše Balance Oil Plus Premium je pro ty, kteří chtějí to nejlepší z nejlepšího.
Toto je opravdu náš nejrevolučnější doplněk dosud. Obsahuje extrémně silnou zásobu polyfenolů z našeho vlastní extrapanenské olivového oleje Revo se 4násobným množstvím bioaktivních složek. Naši jedinečnou formulaci jsme také umístili do kapslí. Ascent Plus Premium posouvá naši řadu Balance Oil na ještě vyšší úroveň ve snadno stravitelných měkkých gelových kapslích se silnými bioaktivními polyfenoly z Revu, extraktem z olivového ovoce a kakaovým práškem. Pak je tu naše Balance Oil plus Aquax, který můžete smíchat s jakoukoliv studenou tekutinou dle vašeho výběru a pít jako limonádu. Toto ve vodě rozpustné řešení zlepšuje chuť, texturu a v mnoha případech také vstřebávání omega-3. Veganské a vegetariánské možnosti jsou nedílnou součástí naší produktové řady a jsme hrdí na to, že stanovujeme nový standard pro veganské doplňky. Náš Balance Oil Plus Vegan s omega-3 z řas, olejem ze semen kamejky rolní a veganským vitamínem D3 byla první bioalternativa k tradičnímu rybímu oleji na trhu. Je patentován a certifikován Vegan Society. Chceme jít příkladem a stanovovat nové standardy v odvětví ve všech oblastech. Tyto certifikáty, mezinárodně uznávané známky kvality a další pečeti jsou pro nás velmi důležité. Jsou důkazem našeho neochvějného závazku k prémiové kvalitě a udržitelnému způsobu práce. Dbáme na každý detail výrobního procesu, abychom zajistili, že všechny naše produkty jsou certifikovány GMP a neobsahují toxiny, GMO ani cukr, soju a lepek. Jako významný výrobce doplňků omega-3 neseme velkou odpovědnost za zavádění udržitelných praktik rybolovu. Jsme certifikovaným členem Friend of the Sea od jeho založení 2018. Jedná se o přední globální standard certifikace pro produkty, které respektují a chrání mořské prostředí. Certifikace naší produktové řady od Informed Sports je pro nás obzvláště důležitá, protože jsme komunita, která miluje cvičení a udržování kondice. V současné době sponzorujeme stovky vrcholových sportovců po celém světě. Každý z nich je živým důkazem toho, co může tělo v rovnováze dosáhnout. Naše produkty nabízejí zdravotní přínosy ještě před vaším narozením. Chceme se ujistit, že máte ten nejlepší start do života. Od doby, kdy jste v matčině lůně, jako batole, teenager, až po zlatá léta. Na začátku jde především o optimalizaci růstových faktorů, protože se vyvíjí mozek, oči a imunitní systém. Později můžete vidět přínosy v reprodukci, ale i na povrchnější úrovni, jako jsou vaše vlasy, nehty a kůže. Jak stárnete, krevní tlak a udržení zdravého srdce se stávají větší starostí a je třeba se starat o sílu kostí. Jak vidíte, zdraví je důležité v každé fázi života. Tady je to dobré, co naše produkty dělají. Všechny tyto zdravotní tvrzení a mnohé další jsou podpořeny a schváleny Evropským úřadem pro bezpečnost potravin. Zde uvedené zdravotní přínosy se týkají pouze Balance Oil Plus. Vrátíme vás do rovnováhy za pouhých 120 dní, což je doba, kterou potřebují vaše buňky k regeneraci. Pamatujte, osoba, o které jsme mluvili na začátku, která brala 3 různé doplňky omega-3 a přesto neuspěla v prvním balance testu. Během 4 měsíců na našich doplňcích dokázal zcela obnovit rovnováhu omega-6 k omega-3. Výsledky se změnily z 10,4:1 na 1,7:1. Dosažení rovnováhy mezi těmito dvěma esenciálními mastnými kyselinami v naší stravě je opravdu prvním krokem k tomu, abychom se cítili dobře, zůstali fit a byli zdraví. Nyní se podíváme na další produkty v naší nabídce. Věděli jste, že 20% naší populace trpí nediagnostikovanými problémy se střevy? Zinobiotic Plus je přizpůsobená směs 8 přírodních zdrojů vlákniny, která obnoví zdravou funkci střev. Toto je prémiový produkt pro podporu dobrých bakterií ve vašem střevě a existuje 8 tvrzení EFSA, která to potvrzují. Extend Plus je dokonalý doplněk vše v jednom. 22 vitamínů, minerálů a všechny důležité mikro, makro a fytonutrienty, které potřebujete k vyvážení toho, co v moderní stravě chybí. Toto je úžasný doplněk stravy pro podporu imunity. Pokud chcete využít to nejlepší, co Zinzino nabízí, vyzkoušejte náš zdravotní protokol. 3 produkty uspořádané v snadném, 3krokovém personalizovaném plánu výživy, který splní vaše jedinečné potřeby doplňků. Prvním krokem je Balance Oil pro vyvážení hladin omega ve vašem těle. Druhým krokem je Zinobiotic Plus pro obnovu zdraví vašeho střevního traktu.
A třetím krokem je Xtend Plus pro podporu vašeho imunitního systému. Pokud chcete zvýšit pocit pohody a zmírnit stres, zvolte prémiový zdravotní protokol, který zahrnuje náš nootropní doplněk stravy Viva Plus. Viva Plus je lázeň pro mysl, když chcete dobře spát a žít šťastně. Celkově vzato máme úžasnou škálu produktů, abychom mohli uvést do praxe naši strategii personalizované výživy založené na testech. Základem je naše portfolio DBS testů, je to výchozí bod. Dále je tu naše rodina balančních doplňků, následovaná našimi imunitními a regeneračními doplňky. Pak je tu kategorie zahrnující naše produkty pro zdravý střev a řízení hmotnosti. A v neposlední řadě je tu naše přírodní značka péče o pleť Hans & Heidi. Tady jsou naše komunita ambasadorů značky z celého světa. Špičkoví sportovci, kteří denně užívají naše produkty ke zlepšení svého výkonu, aby dosáhli svých cílů. Je tu Sarah Hector, alpská lyžařka ze Švédska, která získala zlatou medaili na olympiádě 2022 a spousta dalších šampionů ze všech oblastí života a sportu. Jsme globální společnost zaměřená na zdraví a wellness ze Skandinávie, uvedena na Nasdaq First North jako jedna z nejrychleji rostoucích společností v přímém prodeji. Naše centrála se nachází v Göteborgu ve Švédsku a máme další kanceláře v Evropě, Asii, USA a Austrálii. Silná finanční základna je důležitá na podporu našeho dalšího růstu a globální expanzi. V současné době dodáváme na 100 trhů z našich logistických center umístěných na 5 různých kontinentech. Jsme hrdým členem mnoha místních asociací přímého prodeje. My také věříme, že spolupráce na vyšším cíli vytváří udržitelnější budoucnost. Všichni v Zinzinu sdílejí společnou vášeň pro vyšší účel. Naše globální komunita wellness konzultantů je odhodlána ukazovat cestu ke zdravějšímu způsobu života a lepšímu životu pro všechny. A společně s charitativní organizací Glocal Aid, nadace Zinzino se věnuje vytváření pozitivního dopadu na životy znevýhodněných dětí tím, že jim poskytuje plná stipendia, aby je do života podpořila prostřednictvím vzdělání. Naším cílem je být průkopníky výživy postavené na testech jako globálního megatrendu. Věděli jste, že dnes 500 milionů lidí užívá nějaký druh omega-3 doplňku? 1 miliarda lidí denně užívá nějaké vitamíny a 1,5 miliardy dodržuje nějakou specializovanou dietu. Přesto většina z nich nemá tušení, zda doplňky nebo dieta, kterou dodržují, skutečně fungují. Trh je přesycen možnostmi a je neuvěřitelně snadné se ztratit ve hře na dohadování. Většina spotřebitelů dnes chce vědět, zda doplňky, které užívají, mají na jejich tělo nějaký účinek. Testování je nejpřirozenějším krokem, pokud to se svým zdravím myslíte vážně. Jak jinak zjistíte, co vaše tělo potřebuje? Tento fakt sám o sobě nás posune od více než 1 milionu lidí testujících svou rovnováhu omega-6 k omega-3 k 1 miliardě lidí otestovaných do roku 2050. 97% lidí dnes neprojde naším testem rovnováhy na první pokus, což dokazuje, že doplňky, které užívali, neplnily svou funkci. Věříme, že za 30 let bude samozřejmostí provést krevní test před změnou stravy nebo cvičebního režimu. Zdraví je osobní záležitost a nechat ho náhodě nedává smysl. Proto je posun od dohadů k testům jádrem všeho, co děláme, protože lidé chtějí důkazy. To je prostě čistá logika a naplňuje to rostoucí globální potřebu, která vytváří obrovskou obchodní příležitost. Globální megatrend je těžké rozpoznat. Ne když se virálně šíří po celém světě, ale na začátku ve fázi inovace. Mnoho lidí by si pravděpodobně přálo, aby mohli rozpoznat dnešní hity už v jejich zárodku. Možná zpátky v 90. letech, kdy byl internet jen dalším podivným konceptem, který byl stále na pokraji měnícího se světa. Lidé, kteří si toho megatrendu všimli, jsou nyní legendami. Jak tedy můžeme vědět, že výživa založená na testech se stane dalším megatrendem? No, musíme důvěřovat vlastní zkušenosti, musíme věřit v budoucnost a zůstat zde dalších 30 let, které jsou potřeba k jejímu rozvoji. Výživa založená na testech je stále ve fázi inovace.